Dobrý den, vítejte zpět u našeho videoblogu. Dnes se zaměříme na formuláře v QI, jejich ovládání a uživatelskou modifikaci zobrazených informací. Formulářem rozumíme samostatné okno v informačním systému QI, například formulář obchodních partnerů, osob nebo formulář přijaté faktury. Formulář lze spustit z hlavní nabídky, ze záložky oblíbené, z plochy nebo pomocí jiného tlačítka umístěného na formuláři. Formuláře můžeme rozdělit na dva základní typy. Prvním je formulář typu doklad, který má hlavičku, údaje a tlačítka například pro zobrazení položek. Druhým typem je formulář typu seznam, který zobrazuje data ve sloupcích. Takový formulář pak může mít jednu až více záložek typu detail, ve kterých se nachází podrobnější informace k aktuálnímu záznamu. Pokud potřebujete zvětšit velikost formuláře tak, aby vyplnil celou možnou plochu okna QI, stačí použít dvojklik v oblasti záhlaví formuláře. Opětovný dvojklik pak vrátí velikost formuláře do předchozí velikosti. Minimalizované formuláře se nacházejí na levém spodním okraji. Pro minimalizaci všech formulářů najednou lze použít buď volbu minimalizovat všechna okna, dostupnou na záložce okna, nebo můžete použít klávesovou zkratku Ctrl+Shift+M. Pořadí jednotlivých sloupců lze měnit tak, že myší chytneme konkrétní sloupec v jeho záhlaví a tažením doleva nebo doprava pozici změníme. Případně nad seznamem záznamů stiskneme pravé tlačítko, zvolíme možnost zobrazené údaje, čímž dojde k zobrazení dialogu, na kterém lze nejenom pořadí sloupců změnit, ale i konkrétní sloupce skrýt. Tento způsob úpravy zobrazení údajů lze použít i na formuláři typu doklad. Seznam záznamů lze libovolně třídit dle jednotlivých sloupců, a to tak, že provedeme dvojklik nad záhlavím konkrétního sloupce. První dvojklik provede třídění vzestupně, druhý sestupně a třetí dvojklik třídění vypne. Třídění jednotlivých sloupců lze libovolně kombinovat. Také lze využít dialogu pro nastavení třídění, jenž je dostupný na nástrojové liště. Pro vložení nového záznamu lze použít buď nástrojovou lištu, nebo klávesu Insert na vaší klávesnici. Pro vytvoření duplicitního záznamu z již existujícího lze použít klávesu F2 nebo Alt F2. Rozdíl mezi touto kombinací kláves je pouze v tom, jestli se nově vytvářený záznam vloží nad nebo pod aktuální řádek. Pro pohyb na seznamu záznamů lze použít nástrojovou lištu, kolečko vaší myši, nebo na klávesnici, a to konkrétně šipkou nahoru a dolů pro posun o jeden záznam, nebo klávesy Page Up a Page Down pro pohyb o celou stránku. Procházet jednotlivé záznamy lze i při zobrazení záložky typu detail. Jednotlivé údaje jsou barevně odlišeny tak, aby bylo poznat, které údaje jsou povinné, které nepovinné a které jsou pouze pro čtení, například z toho důvodu, že jsou plněny systémově nebo na ně nemáte přístupová práva. Tyto barvy jsou závislé na použitém vizuálním stylu nebo barevném schématu. Vyplnění jednotlivých údajů pak můžete provádět nejen v samotném seznamu záznamů, ale i na záložce detail. Samotný formulář může mít i více variant vzhledu. Dostupné varianty lze přepnout pomocí volby varianty a modifikace formuláře na nástrojové liště a potvrdit tlačítkem OK. To je pro dnešek vše a příště si ukážeme, jak změnit vizuální styl či střídání barev sudého a lichého řádku v seznamu záznamů. Těším se na vás u dalšího dílu.